Čus lidi, vítejte u dalšího videa, teď mám hosta, Honzu, a já tu mám taky hosta, já. A tohle je můj vymyšlený challenge, Celaskon challenge. A pravím, že to je obráceně. Vezmu si jeden celaskon a dám ani neví, co je to celaskon, aspoň ho to překvapí. A kdo to nejvíc udrží v puse vyhrává. A tady na to máme krabičku, my už jsme to nevydrželi. A dáme vezmi si. Jo, dobré, hnusný. Mám to jako spolknout? Ale musíme to vydržet. To se poliká. Gázně poliká. Cuca. To by babenka. Takže 3, 2, 1. Ty kuroso! Zas na pití. Fuj, já jdu pro pití. Dámy a pánové, nic se nestalo. Ale brzo se stane, kdo vás má poslouchat. Nechce mě, Já jsem si chtěl dát pití. to vidím. A trochu se stichníte, ne? Jste tady sami, kurník. Fuck Jirka. Tak vyhrál Adam. Ty jsi dal další. Ne. Ty to vyjde toho otevřít. Tak to otevři, já ho dáme. Kyselý. Ano, já otevři to. No tak aspoň už jí chce celé skony. Tam to je kyselý. Kyselější než citron. Kam? To nedám. To musí být mám. No, teď se tím máme, ale. Mami, a to přišla. Mami, hádej, kdo vyhrál. Pan Adásek. Mami, tady přišla máma. Mami, pozdrav. Ahoj. Ale do toho. My to máme takhle. Ahoj, ahoj. Otevři. My tu máme totiž 2 telefony. Jo. Jeden kamarádův, který Honze, a druhý je můj. A protože že je tady málo světla. Já mám druhý. Jako kdyby si měl epilepsii, nebo jak se to říká. Jak se to říká? No, a dáme tady, máme tady pití. Máme minerálky, tak já. Já mám tohle. To má táta na kafe. Neblbněte. Jako vechýkem. A už to neberte. To je jenom 2krát denně? No to jenom jednou denně. Tak vy jste to nespolkli, tak je to dobrý, ale... Jako vechýkem. Janka. Dám to. Já to dám. Hehe. A zapijte to. Když nemám nic. Nemám nic už. Takže jsme vyhráli. Já jsem vyhrál. Ale to platilo, ale ne jako kdo to spolkne dřív, ale kdo to vydrží dlouho. To já. Takže 1 bod, 2 body. Takže ještě máme čas, koukám. Už máme několik minut. No. Tak co bychom udělali? Já nevím. Jsme někdy vaječnou challenge. Musíme sníst co nejvíc vajíček bez poblití. A dáme, jsme děti, je nám 9. A za chvíli mi bude 10. Já mám bude příští sobotu. No to určitě já a on to budeme točit. Kubacách
A To má taky sluček. Kuba Weiss. To Kámo, můžete ne, Kubova i ze neber, protože Kuba taky zase nepůjde. Proč? Že oni se vždycky bijou. Tak to je blbý, protože oba se mi řekli, jestli nepůjdou, oni oba řekli, že jo, tak jsem se píp. Dobrý, no. Dobrý. Já se napiju, mám žízeň. Kámo. Mě právě vypadlo. Kámo, dobrý. Mě právě Mě právě vypadl zub. jenom spadl zub a mně spadl telefon. Takže jsem v háji. Můžu taky sadit? Jak to ty